Čus lidi, vítejte u dalšího videa, vítejte z Paržbínice a dneska si ukážem, nevím, co budete chtít, vole. Abyste mě taky viděli, tak jsem tady, vole. Tak tady, ne. A tady máte ten Roblox blbej, tady. Tady ho máte. Tady tenhle panáček. Je někdo veliký, který bude mít milion odběratelů. Ne, jak je tam, jenom 1000. Jo. OK, to by šlo. Takže dneska si ukážem nový sluchátka, který jsem dostal. A jsou úplně peráckou, jestli je někdo má, tak se omlouvám, tak se za tohle video ani nemusí koukat a může dát dislike. Mě to úplně uprčit. Tak já vám ukážu ty nový sluchátka. Musím rozmotat. Vole, to tady lítá. Hej, že nadávám, ale ono to je blbý. Počkejte lidi. Lidi jsou zpět a tady to máme, dívej. Tady. Začínáme. Vole, tady to jede. Tady to jede prostě do toho. Pink. To děláš. A máš to zapojený. A jdeme dál. Tady to pokračuje. Ale oni jsou ty sluchátka něčím zvláštní, že jo? Že se dají rozepnout. Nevím, jak se můžou rozepnout, ale takhle, dívej. Tady máš normálně ten stipec. Takhle si to normálně rozepneš. Ale já to nedám jednou rukou. Pičo. Tak já vám zastavím video a... Tak čekejte. Vidíte, jsem zpět a konečně jsem to rozepl. Tady prostě to bylo takhle zapnutý. A tady... To bylo takhle a to už prostě máte úplně velký dosah. Jinak tam máte ještě v balíčku. Náhradní jedny tyhle ty blbosti. Tady tyhle, dívejte. Tady tyhle. Jak jim ukazuju tím prstem. Tady tímhle, že ukazuju na tohle. Tak to ta jsou to dvě. U toho a ještě tady. Můžete být druhý. A tady to bude asi všechno. Příští video bude s Flipem. Natočím asi předpokládám, tak asi nevím, předpokládám, ty vole, lidi, vole.